Ahoj všem. Někdy někde uprostřed Evropy během lovecké sezóny jsem při společném lovu měl možnost zažít něco zcela neobvyklého. Protože jsem měl s sebou kolegu s kamerou a zároveň mám kameru na zbrani, podařilo se část toho zážitku zaznamenat, teda nahrát, jak můžete vidět. Objevili se u nás totiž vlci. Opouštěli leč obklopenou pouboru myslivci. Moji kolegové byli stejně jako já připraveni lovit vysokou zvěř a divočáky. Stáli jsme s kameramanem, který má skoro 2 metry na vejšku a metr na šířku, v oranžových vestách na lesní cestě nijak ukrytí, takže jsme byli vidět poměrně na dálku. Vlci vystoupili z ústčího porostu ve vzdálenosti nějakých 70 až 80 metrů od nás. Nám chvíli trvalo, než jsme zaktivovali kamery. Vlci zaregistrovali náš pohyb a přesto, nebo možná právě proto, zamířili k nám. Jak je na záběrech vidět, došli až na vzdálenost, která nebyla větší než 15 metrů. Alfa samec, respektive největší jedinec, který ve skupině byl, a proto se domnívám, že se jednalo o alfa samce, se na nás díval a vůbec neprojevoval ani špetku respektu, natož strachu. Já takovýhle chování nepovažuji za normální. Víte, za 20 let mám možnost lovit ve Finsku, ve skutečné divočině, a to klidně až 500 km za polárním kruhem. A tamní domorodí lovci, kteří tam žijí a mají zkušenosti svých předků z dlouhých let minulých, vám potvrdí, stejně jako to tvrdí mě, že spatřit vlka v divočině je zázrak, který se podaří maximálně jednou za život. Jak je teda možný, že tady u nás na Broumovsku a v Kladském pomezí potkávám vlky prakticky každý víkend a oni nemají ani špetku toho strachu či respektu? Můj názor je jasný. Nejedná se o vlky, ale o míšence vlka a psa. Respektive psů, jejichž předci byli uměle vyšlechtěni, odchování v množírnách a následně nelegálně vypuštění do přírody, a to primárně v HKO Broumovsko, a to už skoro před 10 lety. Od té doby neustále rozšiřují svoji působnost. Pochopitelně se rozmnožují, ale jejich populace je nejspíš i nadále nelegálně doplňována někým, kdo si je hraje na ochránce přírody. A já se ptám, je to v pořádku? Chceme to? Chceme, aby místo čistého genofondu velký šelmy tady běhali nějaký kříženci různých ras psů, u kterých nikdy nikdo neví, jak se zachovají? Míšenci, kteří nemají žádný strach z člověka? Jak je možné, že když se začne křížit jelen evropský s jelenem sikou, je vydán příkaz k odstřelu křížených jedinců? Jak je možný, že když rolníkovi uteče vietnamské prase a hrozí skřížení s divokými prasaty, je nařízen okamžitý odstřel? Je ten divoký prase nebo jelen něco víc? Něco vzácnějšího než vlk? Proč se tím nezabývá někdo z opravdových ochránců přírody? A další otázka. Někdo namítne, že ti psi přišli k nám na 15 metrů, evidentně nás identifikovali jako člověka a zároveň jako něco, co jim neublíží. A přesto na nás nezaútočili a nesežrali nás. No, nezaútočili. Tentokrát ne. Chcete však někdo něco podobného zažít, až budete na procházce v lese se psem nebo s dítětem? Budeme čekat, až se něco stane. Kdo potom ponese odpovědnost? Všichni pamatujeme, jak to bylo s kormoránem. Přísná ochrana se v čase změnila v prémie za odstřel. Brzo dojde na bobra. A na Slovensku. A chraň Bůh dávat Slovensko za příklad, ale na Slovensku jim vlci přerostli přes hlavu a museli nařídit snížení populace. Ale nemyslete si, tak hloupá ta zvířata nejsou. V okamžiku, kdy se po nich začne střílet, přestanou být vidět. Já jsem myslivec a myslím si, že pro ochranu přírody jsem toho udělal mnohem víc než leckterý pseudo ochránce z Prahy nebo Brna. Omlouvám se všem z Prahy a Brna. To jsou ti, co jsou u nás vidět přes léto v teplém období. Oni vlastně jedou na dovolenou kempovat do přírody a přitom si hrají na ochranáře. Kolik z nich sází každý jaro stromky? Kolik z nich každou zimu pravidelně chodí přikrmovat? A kolik z nich každoročně prochází louky, aby zachránili srnčata? Myslím si taky, že vlk do přírody patří, ale čistý vlk pro boha. Ne přemnožení kříženci psů, nevyzpytatelný šelmy, lidský výtvor, který se chová naprosto nelogicky. Neloví jenom proto, aby se nažral, ale zabíjí v záchvatech afektu, zrušení z krve, a to i ta zvířata, která sežrat nedokáže. Zvěř se kvůli tomu sráží do obrovských tlub a dělá o to větší škody. Je to vidět na tomto záběru,
tak i na našich loveckých videích, kde lovím 7 kusů z asi 120, nebo jeden z víc jak 40. Není to o tom, že je zvěře moc, ale o tom, že je ze široka daleka sražena k sobě. Napište mi prosím, co si o tom myslíte. Co si myslíte o tomhle videu, o našem zážitku a o problematice pseudovlků vůbec. Díky, lovu zdar, dařbur.